člověk, aby dělal smysluplné věci, tak potřebuje dělat, jako chovat se z toho srdce, jednat z toho srdce. A protože to je to první, co člověka napadne a pak, jak nad tím začne přemýšlet, tak právě to ta hlava dává jiné odpovědi. Tak to je jeden důvod, proč. Dává to, teď už jsem zase v té hlavě, tak kundalini yoga dává hodně energie. Takže je to dobrý pro to tělo. Fakt to tělo je takový silnější, zdravější a dneska jsme třeba pracovali s tou intuicí, takže to zvyšuje intuici. Já bych řekla, že to je o té tvořivosti, to napojení na to božství, na to, jako proč tady, na ten vlastní smysl, proč tady jsem. A jako tu manifestaci toho, jako najít ten důvod, ale ne, to jako nevymyslím právě tou hlavou. Ono je to takový jednoduchý. Ale jak člověk nad tím začne moc přemýšlet, tak to taky znám, jako, že moc přemýšlím, co je tady ten můj úkol. Ale není to nic velkého. Je to spíš takový to, jako opravdu to jednání, jako tak dneska a teď tady udělám tohle. Bez toho přemýšlení. Mně ta yoga přijde dokonalá, protože to obsahuje všechno, že tam je to fyzické cvičení, jsou tam ty mantry, takže my používáme různé zvuky, které prostě v tom těle různě vibrujou a opravdu to jako tam něco mění. Jako v tom mozku a v tom cítění. Jako já taky se každý den neprobudím jako radostná a veselá, ale jakmile si to odcvičím, to, co dělám, tak to úplně převrátí ten celý den. Mně se líbí, že mě potom všechno brní. Teď mě teda nejvíc takhle brní jako celý paže a ruce a pusa mě hodně brní. Nejvíc. Ale jinak mě brní všechno po té meditaci, co jsme teď dělali. Tak kolik bych jsem chodil jako? A já jsem chodím, ale jak říkala Pavlína, že se cítím povznesená taková a mám jasno, taky, jak jsi říkala ty, že vím, co je můj úkol. Prázdno, ale milý, hezký, plný prázdno. Já taky chodím cvičit, protože mě to uvolňuje a potom se cítím moc dobře, taky bez myšlenek. Je tady vždycky hezky. Je tady hezky. Řeknu, že se tady stalo. Vždycky po meditaci tak cítím jednotě úplný. A cítím to světlo a najednou, když jsem tady, tak vím, co mám dělat, co je tím úkolem. Vím, co mi říká ego a vím, co mi říká duše. A cítím se tady dobře i kvůli těm lidem, protože vím, že to tak nějak mám všichni stejně. Protáhneme si jednak teda tělo. Koncentruju svůj mysl. Umím se lépe ovládat. Tak se nejdřív trošku zahřejem. Dáme si nohy od sebe. Nádechneme se nahoru. Vydechneme k jedné noze. Nádech nahoru. A k druhé noze výdech. Tak a snažíme se mít tu páteř co nejvíc prodlouženou. Ten předklon vychází už od beder, z břicha, hlava v prodloužení páteře. Představujeme si, že jsme stále víc
má páteř stále víc prodlouženější a prodlouženější. Každý prodloužená nádech nahoru a výdech k zemi. Tak a zavřeme oči a představujeme si zase, že boříme ty dogmata, které jsme si tam dali, že to tělo je pružný. Každý ten pohyb nás vede dál. To stejný, zase ta páteř co nejvíc prodloužená, hlavu prodloužený páteře. Hruď tlačíme nahoru a dopředu a bradu tlačíme na hrudní kosti. A co nejvíc ta páteř zase pružná, úplně se to do toho pohybu uvolníme. Začneme pomalu a pak můžeme zrychlovat. Respektujeme, kde to tělo teď je. Nezapomeňte, že pracujeme se srdcem. Já se v tom pohybu zblázneme. Ještě chvilku. Ať věčná